Můžem? Dělat hudební videa byla nejspíš moje nejlepší zkušenost. Znamenalo to spoustu příprav. Na začátku jste dost zahlcení, protože se toho musíte hodně naučit. Všechny zkoušky jsou hodně intenzivní. Každý den děláte pořád dokola to samý, dokud to nedostanete do hlavy. Já a Josh máme velmi důležitou otočku hlavy. Přímo za silnicí. Natáčení hudebního videa začíná těsáním a líčením, což je hrozně brzy. Nechápu, jak to holky zvládnou. Pak přijdeme na plac, řeknou nám, co budeme dělat, chvíli zkoušíme a pak se tam po zbytek dne nějak plácáme. Točí se. Tak jo, znova. Jsou potřeba záběry ze spousty různých úhlů, takže ta písnička se odehrávala znova a znova a všichni makali, jak diví. Je to intenzivní. A kostýmy vypadají fakt skvěle. Všichni jsme měli senzační oblečení. Obleky, kšandy, saka do pasu. Všichni v těch oblecích dělali naučený kroky, šli se schodu a všechno bylo tak šílený, protože to vypadalo úžasně. Nakonec jsme dělali freestyle, ale bylo to docela dobrý. Je to hloupý jenom, když netancujete naplno. Když do toho dáte všechno, je úplně jedno, jak přitom vypadáte. Je velká čest moc tvořit tyhle úžasné originální písničky a myslím, že hudba je velkou součástí téhle show. Pro mě je to životní chvíle.